No ty jo, ten normálně, on na to má nějaký geny asi. On se Borkoj vymlel. Byl prej celý zakrvavený. Ale ono to je, musí být dost velká síla. Máme nahoře. Oni nejdou nahoru. Já když jsem... To víš, že jo, já mám... jeho a jednou rukou, já myslím, že to neudržím. Oni mají, já mám zničený, hele, oni vždycky takhle jedou, jo. Ale on normálně docela to, jako, ani nepadá moc. No, to je důležité, aby se na tom takhle udržel. No, co víš? Asi já. Co víš? Asi víš. Jo, jak on se naučí a už vlastně jel na vleku, už. Modek s ním holky běhá, jsem stejně, že chtěla já, on říkal, že úplně spocenej už. Už to je náročný. No vidíš, drží se. Ale je to takový teda, že na tom visí, jo. No Lucka teď jela úplně sama, protože já už jsem měl jenom 12 bodů. Tak jsem jí to dal, ona si sama odpíkla, sama si tam nastoupila. To bych se bála, kdyby se něco stalo. Jako oni by pro ní tou rolbou dojeli, viď? Hele, koukni, jo. Lucius, mám do toho. Lucka to sjela perfektně. No jo, ona se nebojí, ona se hlavně nebojí. Hele, vidíš ho? Jo? Ne, nechytej ho, on si zastaví. Podívej, on úplně sám od sebe zastavuje.